Můj příspěvek se nazývá Proč měnit kurikulum pro dobu nejistoty. Má čtyři části. V první budu hovořit o jistotách, které formovaly náš svět minulosti, už takové, a o tom, že takovými jistotami už nejsou. V druhé uvedu čtyři hlavní důvody a doporučení, proč vlastně měnit rámcové vzdělávací programy. Ve třetí, jak to souvisí s digitálními technologiemi a digitálními kompetencemi, protože to je téma naší konference. A ve čtvrté, proč není dobrý důvod postavit digitální technologie do popředí těchto školských reform. Takže rovnou pojďme na tu první. Pokud někdo na začátku roku 2020 typoval, které klíčové události budou ovlivňovat následující roky, je vysoce pravděpodobné, že se pletl. Já jsem tady vybral šest, které asi jsou velice obtížně zpochybnitelné. Pandemie, covid, lockdown pro školy, pak distanční výuka. Válka na Ukrajině, uprchlíci, migrace, pro školy pak žáci z Ukrajiny ve třídách, adaptační skupiny. Energetická krize, drahá energie, chudí lidé chudnou ještě více, dotýká se to i střední třídy. Školy řeší napnuté rozpočty s energiemi. Klimatická změna, věc, která tady je delší dobu, naznává na větší síle, spojená je s oteplováním, ale spíš s většími změnami počasí náhlými. Finanční nestabilita, která se projevuje inflací, a do toho všeho ty průlomové technologie, které jsou čím dál průlomovější a čím dál víc mění zaběhné pořádky. Co je na tom specifické, je to, že ty krize nejdou po sobě, ale kumulují se. Co to znamená? Jistoty, které formovaly náš svět v minulosti, už takovými jistotami nejsou. Svět se mění a mění se stále rychleji. Žijeme totiž ve světě, ve VUCA světě. VUCA svět je to akronym, který používala armáda Spojených států amerických, nebo používá pro uspořádání světa po studené válce. To byl nějaký obrázek, který jsem v češtině nalezl na internetu a velmi dobře popisuje, že vlastně VUCA svět je proměnlivý, nejistý, složitý a mnohoznačný. Proměnlivý, nečekané změny probíhají bez ustání, navzájem se ovlivňují, takže dynamika změn se stále zrychluje. Nejistý je obtížně předvídatelný, klesá možnost se na něco připravit v předstihu, vzrůstá možnost překvapení. Je složitý, na každou věc působí mnoho různých sil, vše je se vším propojeno, takže přestáváme vnímat klasickou vazbu příčina následek. Je mnohoznačný, díky komplexnosti dnešního světa neexistují jednoznačné odpovědi. Je levnější ta jaderná energie, anebo ta solární, když to vezmeme v komplexu, co to všechno stojí. Mám dítě poslat na veřejnou státní školu, nebo na tu soukromou? Vždycky záleží na úhlu pohledu, kterým se na tu realitu díváme. VUCA svět je tedy nestabilní, nepředvídatelný, nelineární a nejasný. Otázka je, jestli je to svět, o kterém skutečně nic nevíme. Myslím si, že to tak není. SCAF, stálá konference asociací ve vzdělávání, správně připomíná, že je to vlastně naopak. Minimálně o části budoucnosti, toho víme poměrně hodně, my, to, co jsem tady představoval jako VUCA svět, tak to jsou vlastně vlastnosti toho světa, ve kterém žijeme a budeme žít. A navíc existují i plány, které dovedou, jak chceme s tou budoucností nakládat, jak ji chceme vytvářet. Zmiňme například zelenou dohodu pro Evropu, Evropské unie, to je ten Green Deal, nebo cíle udržitelného rozvoje OSN. Existují tady strategie, jak postupovat i v této době. Petra Skalická, možná i někteří z vás znáte, je to ředitelka vzdělávacího programu Varianty, ten ty znáte určitě. Nedávno na konferenci Úspěch pro každého žáka připomněla podle mě velmi klíčovou myšlenku právě z dokumentu UNESCO. Skutečnost, že svět má nejvíce vzdělaných lidí ve své historii a přesto je nejblíže ekologickému zhroucení, je krutou připomínkou toho, že více téhož způsobu vzdělávání pouze způsobí naše problémy. Pouze znásobí naše problémy.
Protože současný způsob vzdělávání nevede k řešení problémů lidstva. My potřebujeme zásadnější změnu toho vzdělávání. Jedině vzdělávání dětí a mladé generace může ten svět změnit. A jedním z těch prostředků té změny je změna rámcových vzdělávacích programů. Druhá část je právě o tom, co by mělo být tou změnou, která podle mne může způsobit dopady do škol, když to správně uchopíme. UNESCO vydalo v roce 2021, čili loni, publikaci Nová společenská výzva pro vzdělávání, to je ta publikace vpravo, která obsahuje mimo jiné i doporučení pro změny kurikul. My jsme si v NPI nad tím sedli a formulovali jsme výzvu, která by podle nás měla to nové národní kurikulum směrovat. Ono to zní jako, možná to někomu vyznívá jako kliše, ale vlastně jsou tam všechny ty charakteristiky toho světa, které jsem tady zmiňoval. Mladá generace je připravená na environmentální, technologické a sociální změny, aby mohla aktivně a odpovědně spolu vytvářet budoucnost. Takové vzdělávání musí stát na nějakých pilířích. UNESCO navrhuje 4 pilíře. První pilíř. Měli bychom učit žáky, aby sdílené lidské poznání, to je vlastně to, co dneska učíme ve školách, kriticky a tvořivě zkoumali a zpochybňovali jeho zamlčené předpoklady a za nimi stojící zájmy. Čili kritické myšlení, kritické vyhodnocování zdrojů. Pořád to slyšíme, pořád to učíme málo. A nemusíme chodit nikam daleko. Protagonisté digitálních technologií, tak jako my tady, často vyzdvihují přínosy těch technologií. Ale málo kdy dodávají, že nadužívání těch technologií může mít i poměrně zásadní negativní dopady. Bořivoj zmiňoval well-being. To není jenom psychická pohoda, duševní. To je emocionální, fyzická, kognitivní. A Scaff definoval vlastně ten rozměr toho well-beingu poměrně různorodě. Takže musíme to všechno vyhodnocovat vždycky z toho pohledu nejen našeho. Populisté, populističtí politici, velmi často, jako jiný příklad, uvádím, chtějí omezovat sociální dávky. Teďkon v červenci vyšla studie Akademie věd, která říká, že významná část lidí v České republice, kteří žijí v těch vyloučených lokalitách, nečerpá sociální dávky, na které mají nárok. Například příspěvek na bydlení. Čili pravý opak je pravdou. My potřebujeme zvýšit povědomí o možnostech těch lidí, aby si tu dávku, která pro ně je připravena, vlastně vyzvedli. Nikoli poslouchat politiky, kteří říkají něco, co je v přímém rozporu s vlastně vědeckým poznáním ve statistikách. Druhý pilíř pro změnu revize. Ekologická krize vyžaduje zásadní přehodnocení postavení člověka na planetě. Kurikulum musí učit umění žít s respektem a odpovědi na planetě, která byla poškozena lidskou činností. To nejsou ekologičtí aktivisté, co to říkají. To říká OSN a UNESCO. Klimatické vzdělávání musí být na školách prioritou. To si myslím, že ještě málo vnímáme. Jenom, abychom si to uvědomili, ty 3 obrázky. Tornádo na Břeclavsku a Hodonínsku loni, prostřední obrázek požár v Hřensku, a dole jsou teplotní ostrovy v Praze. Nedá se to tam vydržet v létě. Třetí pilíř nové společenské výzvy pro vzdělávání. Šíření dezinformací je třeba čelit prostřednictvím přírodovědné a digitální gramotnosti. Měli bychom klást důraz na vědecké zkoumání a schopnost rozlišovat mezi rigorózním výzkumem a falší, smysluplně využívat digitální technologie. Mám tady takový pěkný obrázek, já to přečtu, možná to není úplně dobře vidět. Proč stále říkáte, že klesáme ke dnu? Já mám naprosto jasné signály, že naopak stoupáme. Vždycky totiž záleží na tom, z jaké perspektivy se na ten svět díváme, anebo chceme dívat. A poslední pilíř. Klíčovými stavebními kameny pro učení, které proměňuje lidi a svět, jsou lidská práva a participace na demokracii. Žáci by se měli učit, jak se postavit rasismu a diskriminaci ve všech jejich podobách. Musíme učit děti, že aktivně čelit zlu je jejich povinnost, jinak skončí v totalitě stejně jako generace našich rodičů.
Takže tohle byly čtyři pilíře, na kterých má stát kurikulum, respektive ta revize, o které se jich bavíme. Od nich bychom měli všechno odvíjet. Tedy něco úplně jiného, nežli se bavit o tom, jestli má být pro nějaké žáky učivo jádrové a pro nějaké rozšiřující. Tady tuto fotografii jsem pořídil na Malorce. Je, myslím, to dobrý příměr toho, jaké věky jsme teďkon prožívali. Je to takový syndrom toho švédského stolu. Všichni to znáte z těch all-inclusive dovolených. První den, když jdete do té jídelny, tak máte velké oči, jíme všechno, nacpeme se a pak nám není dobře. A teprve po více dnech si vybíráme jen to nejlepší, co bychom chtěli, co nám chutná, aby nám to chutnalo, byli jsme z toho v pohodě, byli jsme z toho fit. My jsme se ještě nenaučili žít ve věku hojnosti, který jsme tady poslední roky prožívali. A významná část lidí například není spokojena se svojí prací a přesto v té práci pokračuje. Nenaplňuje to, co by měla, svůj potenciál. To je obrovská škoda. Jsme vlastně generačně podobně, jako když jedete na tu dovolenou, v tom prvním dni té dovolené, když se vám ten prostor v té jídelně se najíst pořádně takhle otevře. Tak, třetí část mého příspěvku, jak to souvisí s výukou digitálních technologií. Já vždycky používám tenhle obrázek, to je z filmu Matrix z roku 1999, který ukazuje, jak si tehdy představovali, že budou lidé se učit nějakým uploadem do paměti, kterou bude mít člověk jako kyborg rozšířenou. Takzvané malé revize RVP přinesly dvě hlavní novinky. Novou informatiku a nové pojetí digitálních kompetencí. Já se teď budu věnovat jenom těm digitálním kompetencím. Klíčová sedmá, je to sedmá nová klíčová kompetence, my jsme jich měli šest, to znáte, učení, řešení problémů, komunikativní, sociální a personální, občanská a pracovní. Dříve jsme úkol rozvíjet digitální kompetence žáků nechávali primárně na těch učitelech informatických předmětů a právě to nové pojetí RVP tento úkol předává všem učitelům. Úkolem pro školy je tedy propsat digitální kompetence do školních vzdělávacích programů, do předmětů a do výuky, tedy do češtiny, matematiky, zeměpisů, dějepisů, samozřejmě i informatiky. Důvod je jednoduchý, technologie prostupují celé naše životy a ty obory lidské činnosti, které vlastně se mění, taky ty nemůžeme v té škole uzavřít pouze do jednoho předmětu, respektive ten rozvoj té digitální kompetence pouze do jednoho předmětu. Potřebujeme rozvíjet všechny, potřebujeme ty kompetence rozvíjet ve všech vzdělávacích předmětech. Ale ani to nestačí. My potřebujeme chápat, jak se obory lidské činnosti proměňují a jak vzdělávání tento vývoj zohledňuje, respektive dělat všechno pro to, aby ho zohledňoval. Pokusím se uvést dva příklady. První příklad určitě znáte, protože je vlastně z našeho Renku a je to druhý cizí jazyk. Opět s revizem se hovoří o tom, jestli ano či ne, povinně či volitelně. Ale myslím, že podstatou nemá být to, zda ano či ne, ale to, jak komunikovat s našimi sousedy a jak to ve školách naučit žáky. Jsme v zemi, která má polovinu 100 milionů lidí, Německo-Rakousko hovoří německy. Koncept toho druhého jazyka, výuky druhého jazyka, se musí prostě zásadně odlišovat od toho prvního. Není hanba, že při komunikaci v takovém jazyce budeme používat nějaké pomůcky. A myslím tím samozřejmě pomůcky digitální. Jako je třeba například babylonská rybka, to je známé, to je vás Douglas Adams z Stopařova průvodce po galaxii, to byla taková ta rybka, kterou si dal člověk do ucha a najednou rozuměl všem jazykům po galaxii, protože Adamsovi přišlo divný, že by všichni v galaxii mluvili anglicky. A my už takový nástroj tady máme. Neuronové sítě a strojové učení umožňují v chytrých telefonech automatické překlady živých konverzací, využívat rozšířenou realitu pro rozpoznávání objektů, textů na objektech a tak dále. Je to na těch fotografiích tady v podání Microsoft překladače vidět. A to by měl být jeden z cílů, taky jeden z cílů, výuky cizího jazyka. Jak tyhle technologie k výuce druhého cizího jazyka vlastně smysluplně využít.
Já se obávám, že spousta učitelů vlastně netuší, jaké ty všechny možnosti jsou. My jsme o tom právě psali v souvislosti s tou ukrajinskou problematikou článek tamhle vpravo, kde to popisujeme. A ty technologie se neustále vyvíjejí. Velmi doporučuji si to opět vyzkoušet, jak se odposledně, když jste to využívali, možná vaší dovolené, jak se to změnilo a posunulo. Jiný příklad, aby se zeměkoule uživila, aby zeměkoule uživila 8 miliard lidí, které tam brzy budou žít, tak musí změnit zásadně systém zemědělství. My teď používáme to intenzivní, které se snaží z minimálního prostoru díky chemii získat maximum, ale tak to prostě dlouhodobě být nemůže. Tady to jsou pojmy, které jsem si vypsal z něčeho, čemu se říká zemědělství 4.0, ale je to prostě moderní farmaření. Precizní zemědělství využívá senzorů, GPSek, navigace, satelitů, dronů pro lokální variabilní aplikaci živin. Vertikální zemědělství, to jsou tamhle vpravo ty haly, ve kterých jsou ty rostliny, a to prostředí je celé přesně řízené. Internet věcí, tam jsou všechny ty měření a ty senzory, které to permanentně vlastně zajišťují. Akvaponie, hydroponie, meteorologie, to jsou všechno poměrně odborné výrazy. Ale co z toho plyne pro nás? Kromě té již zmiňované v UNESCO doporučení přírodovědné gramotnosti, budou ty digitální technologie a digitální kompetence tohle všechno ovládat a chápat to základem úspěchu každého farmáře, každého zemědělce. Čili není to tak, že by se měly technologie rozvíjet jenom v předmětech, které to dávají na první pohled znát, ale všude. Tak to byly dva příklady. Poslední část mého příspěvku je o tom, proč není dobrý nápad postavit dopřed popředí těch změn ve školách ty digitální technologie. Ta plastika vpravo, to jsem vyfotil někde na Danubiáně na Slovensku, nesmíme připustit, aby to s těmi technologiemi dopadlo stejně tak, jako s tím člověkem tady vpravo, aby nás ty technologie spoutaly a rozhodovaly o našich životech. Michael Fluen, dnes často citovaný právě z Reformavy, je to bývalý děkan Pedagogické fakulty v Torontu v Ontariu, napsal knihu o čtyřech chybných silách pro celospolečenskou, celosystémovou reformu vzdělávání. To jsou ty, on tam odhaluje čtyři ty chybné síly, a to jsou ty modré vpravo. V angličtině jsou to drivery, které neustále přitahují energii a generují pohyb, když se na ně zaměříme. Vlevo jsou ty nesprávné síly. Ale nesmíme to brát tak, že ty nesprávné hybné síly jsou úplně špatné. Nejsou úplně špatné. Pokud se ale spoléháme výhradně na ně, vedou nás špatným směrem. On vychází z předpokladu, že spásou budou zázraky digitálního světa. Pardon, my vycházíme velmi často z předpokladu, že spásou budou právě zázraky digitálního světa. Správnou hybnou silou ale je zaměření na pedagogiku a didaktiku. Jo? To je ta třetí. Technologie versus pedagogika. My se velmi často vracíme nebo upínáme k těm technologiím, ale pokud nejsou ty technologie využívány v kontextu kvalitní didaktiky a pedagogiky, tak to k výsledku dobrému nevede. Žádná úspěšná země, to je citace, nedosáhla dobré úrovně tím, že postavila do popředí technologie. Pokud se vedení neujme pedagogika, stále více důkazů dává pochopit, že technologie nás spíše svedou z cesty a digitální svět dítěte se odpojí od světa školy. To jsme ostatně například v covidu už všichni měli možnost vidět. Zatímco technologie se neustále zlepšují, u pedagogiky a didaktiky tomu tak bohužel není. Co to znamená? Omlouvám se. On říká té pedagogice nová pedagogika, a to je strašně důležité. Už končím. Ano, děkuju. Máš pravdu, samozřejmě. Co to znamená prakticky? Já tady dám dva příklady. Digitální minimalismus, téma, které tady dneska, nebo respektive zítra, určitě uslyšíte. Snaha používat menší množství aplikací, ale pro více účelů. Prostě, aby jsme těm dětem neblbli ty hlavy, aby nemuseli pořád přepínat z jedné aplikace do druhé. Vždy, a to tady taky zaznělo, vždy se rozhodovat o využití technologií podle výukového cíle. Zazněl tady, Bořivoj měl příspěvek o summer modelu. Jo. Perfektní, podle mě nejlepší pomůcka, jak se vlastně o tom výukovém cíli v kontextu těch technologií bavit. Vřele doporučuji. Měli bychom propojovat díky těch
těm technologiím ten školní svět s tím mimoškolním. Oni ty influenceři to takhle přesně dělají, ne teda ve školách, ale propojují ty děti mezi sebou. Měli bychom ten fenomén využít. Tak to jsou jenom příklady toho, jak se dá postupovat. Michael Fluen loni ten svůj pohled aktualizoval a vlastně připojil tam svůj komentář k umělé inteligenci. Mrzí mě, že už tady Sarah Polak není, nebo ji nevidím. On totiž říká, že umělá inteligence, takhle, automatizované rozhodování, čili založené na umělé inteligenci, otřásá sítí sociálního zabezpečení, kriminalizuje chudé, posiluje diskriminaci a ohrožuje nejhlubší lidské hodnoty. Umělá inteligence nechápe samu sebe, nedokáže odůvodňovat svá rozhodnutí a nemá uvědomění sebe samé. Umělá inteligence má tendenci dělat stejné předvídatelné chyby jako lidé a posiluje nerovnosti. Opět to tady už dneska zaznělo. Možná si pamatujete ten chatbot Tay od Microsoftu, který se za necelý den fungování proměnil v rasistického trola. Protože prostě jenom napodoboval chování na internetu a spousta lidí se takhle na internetu chová a ostatní je potom lajkují. Umělá inteligence kontroluje nevhodné příspěvky na Facebooku a sama rozhoduje o cenzuře. Tady byly příklady z HBO a Netflixu. To je fajn, jako, ale to je vaše dobrovolné rozhodnutí, že to používáte. Na tom Facebooku to prostě ovlivnit nemůžete a tam je to něco jiného, protože tam to je placené, tady je to jinak postavené. Umělá inteligence ve Spojených státech přiděluje bankovní hypotéky nebo rozhoduje o sociální podpoře. Nám to může připadat jako sci-fi, ale pokud to jako ve Spojených státech už takhle funguje, a to jsou ověřená fakta, tak je jenom otázka času, kdy to bude i v České republice. Já tady mám takový obrázek, takový anagram, že umělá inteligence a nebo digitální technologie prostě nemají cíl. Ale aby tomu nebylo špatně rozuměno. Nemá to znamenat, že máme umělou inteligenci zavrhnout. Máme ale vůči ní být maximálně obezřetní a budovat etická pravidla pro její využívání. Sarah hovořila o glorifikované statistice, tak to se mi líbilo, ale pokud to tak budeme brát, že je to jenom ta glorifikovaná statistika, tak je to vlastně v pořádku. Takže už jsem na konci. Shrnutí. Existují velmi naléhavé a přesvědčivé důvody, proč měnit národní kurikulum. Postavit přesto digitální technologie do popředí těch reforem by nebylo úplně správné. Rozvíjet digitální kompetence u žáků pro účelné a bezpečné využívání digitálních technologií je ale nevyhnutelné. Protože digitální technologie budou spolu rozhodovat o tom, jak vlastně úspěšný život ty naši studenti, ty naši žáci, ale prostě lidé vlastně v tom plně digitalizovaném světě prožijí. Děkuji za pozornost.